Číselný obor 0 až 100, strana 15, cvičení 2b. Přečteme si zadání. Narýsujte úsečku AB rovná se 8 cm a úsečku CD rovná se 80 mm. Rozhodněte, která úsečka je delší. Vy budete rýsovat do sešitu na rýsování, a já budu rýsovat zde tak, že začnu nejdříve s úsečkou AB, která, která se rovná 8 cm. Vezmu si pravítko, opět si ho trochu zkrátím. Tak, to by mi stačilo. Ostře ořezaná tuška rýsuje dlouhou přímou čáru pravítko odstraním kousek dál a rýsuji krajní bod A. Tak. A nyní beru pravítko, přikládám nulu k bodu A. Bod B bude ve vzdálenosti 8 cm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže nejdříve jenom taková krátká čárečka odstraním pravítko, protáhnu, pojmenuju druhý krajní bod. Mohu ještě překontrolovat. Ano, moje úsečka je dlouhá 8 cm. Úsečka AB rovná se 8 cm. Ještě mám rýsovat úsečku CD, takže kousek dál. Opět dlouhá úsečka, krajní bod, ten se jmenuje v tomto případě C, ale pozor, teď měřím v milimetrech. To znamená, že 1 cm rovná se 10 mm, takže budu skákat po 10. Tak, přikládám nulu ke krajnímu bodu C. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Kousek, odstraním, protáhnu a popisuji druhý krajní bod D. Tak, mám AB 8 cm, CD rovná se, úsečka CD rovná se 80 mm, mám taky. A co ještě? Jo, rozhodněte, která úsečka je delší. Tak a když na to tak koukám, tak jsou obě dvě stejně dlouhé. Přeměříme, 8 cm. A jo, teď 8 cm rovná se 80 mm. Že mě to nenapadlo hned takový chyták. Ano, čili úsečka AB je stejně dlouhá s úsečkou CD. Zkuste si to taky.